Lethal Weapon je hra na NES. Měla by to být teda hra podle filmu Smrtonosná zbraň, si myslím. A myslím si, že se to dozvíme hned. Zatím teda nevím. Dáme start. No takže je to úplně něco jiného. To nevypadá na hru podle filmu. Začnu v parku, půjdu přes kemp a dojdu do nějaký vládní budovy asi. Tak uvidíme. Ježišmarja. No, takže tamhle mi ubývají životy. A vlevo nahoře mám životnost, zřejmě tady něco můžu sebrat. Kudlu jsem sebral. Aha. Takže já mám pistoli a sbírám kudly. Protože asi až mi dojdou, tak to budu potřebovat. Ečko bude energie. Toto, granát. Zajímavý. Tady do toho asi můžu vlíct. Nemůžu. Aha, a myslel, že se tam něco dá dělat. Počkat, pauza. Pauza tady nefunguje. A můžu si měnit zbraně. A, umím mlátit. Tak budu postupovat opatrně, není to na čas, vypadá toho. Takže to je dobrý, tamhle něco bude asi líst ze zhora. No počkejte. Tady střílíme navzájem do hlav. Ale já mám větší životnost než oni, takže mám výhodu. Co je tohle to tady? Nemůžu tam vylíst tady po těch kládách. Můžu, ale k ničemu mi to není. To teda nevím, jak je mám zabíjet. Já sice zabiju, ale oni mě taky. A hele, tady bych si přesto mohl taky takhle skákat. Toho zabiju. Sakra, já myslel, že mě nevidí. No, konečně mě někdo netrefil. A kdybych šel možná pomalu. Uj, on střílí i šikmo. A co takhle? Hele, něco mu vypadlo. Vypadá jako vesta. Hej, to sem. Jsem asi nesmrtelný teďka. Tak si můžu... Co je? Si můžu dovolit jít dopředu. Takže teď se nebojím. Dobře. Ečko si taky vemu, jak dlouho to budu mít? Tu estu. Mě zajímalo. Už ji nemám. Já jsem se chtěl podívat dovnitř. Většinou v těch hrách nebo často můžu někam zalíst, když je tam taková ledňoura. A najdu tam nějaký bonusy a tady najdu prd. No tady najdu akorát nepřátelé, který z té díry lezou. Umí natáh. A za chvíli mi dojdou náboje. Počkat, skákání je stejný, nemůžu ovládat vejšku skoku. Jo, jdete až nahoru. Co to nese? Nějakou cihlu? Dej to sem. Mi to nedal. Bude asi nějaký boss tohleto. Ale já jsem tady celkem v bezpečí, tak já tady zůstanu a počkám, až oni všichni přijdou. Co to je? Ježiši Maria. Vrtulník. Nemusím ho zabít náhodou. Asi musím. Proto jsou tady ty auta, abych šel nahoru. Ale on chcí. Nevím teda, jestli jsem mu zastřelil. Pokoušel jsem se o to. A nebo jestli sám zmizel. Tamhle je bedna s nábojema. To není bedna s nábojema. Co to je? Sakra, já mám holý ruce. Co to? Já to chci, když už to tady takhle jako se tady nabízí. Já to neseberu. To je tady jenom tak. Jenom tak jsem dal takovouhle věc prostě, abych na tom vystřelil svůj poslední náboj, který jsem měl. Ve snaze to sebrat. A tohle možná kopání taky není úplně špatný. Nemá náboje. Aha, ale já si nechám teďka kopání, protože...
Oni mi do toho nalezou možná. Au. On se s tím dá trošku líp mířit než tou zbraní. Ta zbraň přece jenom vystřelí a chvíli to letí a já musím čekat. A tady když je přepadnu, oni najednou nevědějí, co dělat. No, ani nestihnou střelit skoro. Hele, z lesa jsem došel do pouště. A už jsou tady pyramidy. A už je tady zase ten vrtulník. Kdyby tady někdo vylez, tak ho sejmou. Vylezli tam dva granáty. Se tady schovám takhle sem. Au. To ani nestihlo bouknout. Ale teďka tady... Hele, já můžu dělat takovýhle skopy. Já musím podle mě počkat, protože já se tam nedostanu nahoru. Vypadni. Nebo takhle kopnout jako těžko. Může bych tady měl nějakou ještě jinou funkci. Už jsem myslel, že byl pryč. Ale já jsem to minule snad i trefil, že on zablikal, se mi zdálo. Ale teď to nejde. Co s ním mám dělat? Já mám tady ještě nějaký speciální útok. Tohleto. Počkat, nemám ten granát vzít a hodit mu ho zpátky třeba. Nestřílej po mně, dej mi granáty. Au. Ale tak, abych ho sebral. Pusto. Tak. No to už je daleko. Ještě jeden, dělej. Naval. Tak. Jsem si ho vzal, hele. Jak se s ním zachází? Si už asi neseberu. Ježíš, já ho chtěl sebrat tlačítka a tím jsem ho hned vyhodil. Au, ale když mi ho hodí na hlavu, tak mě to bolí. Já ho seberu jenom tím, že ho přejdu. No, tenhle už jsem nesebral, si můžu mít jenom jeden. A teďka vyskočím a hodím ho. Teď mu to nic neudělalo. Teď jsem ho trefil. Aha, dobře. Takže už jsem zase o něco chytřejší. Takže já se opatrně dál. Abych tady čekal nějaký Iráčany. A ono nic. A u zelený bareti. Nestřílej snad do zad, ne? Trochu čestně. Ha, chýše. Tady si to zase polezou a já hnedka zmydlím. Tak. Ještě klidně vylezte další. Tak, lezte dál. No. Ale nepotřebuji pistoli. Moment. Sakra. Co teď? Aha. Mám zničit. Zajímavý. Doplnil jsem si životnost. Co je zase tohle? Nějaký auto. Už je tady zase ten vrtulník. Ne, nechci to. Hoď mi to. Vemu si to, hodím ti to zpátky, tak a odpal. He, jako profík. Teď jsem nestih tady vzmidlit hned, jak vylezou. Nenos tady ty bedny. Co je tohle za kungfistu? To není normální člověk. Já zkusím skopat. Cípnu. No tak jsem myslel, že bude těžší teda. Byl nějaký boss? Takže teď jsem se dostal do kempu, jo, cože? A ten park, ten byl na půl poušť, jo, s pyramidama. To je nějaký divný, to mi tam trošku nesedí teda, ale dobře, no. Tak jdeme, musím startem potvrdit. A to vypadá stejně. Pryč. Šlápni si na ten granát sám. Vy asi nevyskočíte nahoru, že ne? Tak vás tady zabiju. Co tady ta krčí díra? On z toho vylez? Já mám moc vysokou nohu. Já ho sakra nesejmu. Počkat. Mám si pistoli. To mi chcete říct, že ho mám zabít granátem, jo? Ne, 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 ne.
Opravdu, že jo. Ježíš, další díra. Pojďte ještě někdo. Já vím, že polezete. Tady to nějaká tělocvična? Nějaká divná koza? Ježíš, oni. Hoďte mi něco. Ne, ne, dobrý, dobrý. Sakra, jsem to přehodil. Tohle je naprd, takhle se tam trefovat. Ale když si to správně odměřím, tak je to asi v pohodě. Tak, a máš. To je první hra, kde jsem si radši vybral holý ruce než zbraně. Co to je? To je zase kudla, ne, co jsem se mnou sebral. To byla asi životnost nějaká. Sakra, jsem měl špatnou zbraň. Ne, nech mě. Nějakou větší životnost, nebo co se mi... Asi se mi to zdálo. Jo, mají větší, no. Dvě rány. Doplněná životnost. Tady je úzká chodba. Nebo chodba. Úzká cesta. Takže musím mít zbraň. Tady už si to změním, tak už je zase široký. Budu moc tmlátit. Bude se vrtulník, že jo? No jo, už je tady. Stihnu to. Stihnu. Druhý nestihnu. Ne, ne, ne. Potřebuji takhle sem a takhle tak. Ježiš, děrovač zase. Dej to sem. Dobrý. Vybouchni. A já ti to takhle vrátím. On mi to taky sice hodil do hlavy, ale v pořádku, on to nevybouchlo. Sice mě to zraní, ale málo. Tak pojďte. To byly náboje. Děrovač, pojď. Tak co nelezeš? Je prázdná ta díra. To díra není. No, až teď. Vy jste dobrý teda. Tak jeden je tuhej. Už jsem myslel, že nebudu vědět jak na něj. On se to odrazilo. Taková pokročilá fyzika. Tam je nějaký satelit zajímavý. Ten se mi líbí. Já musím ho nejdřív osvobodit. A jak můžu to zničit? Můžu. A hele, a nesmrtelnost. A jak pojďte. No jenže tebe musím zabít takhle ručně. Dej mi granát, dělej. Nedělej drahoty. No na co tady čekám? No mi to nedá. Počkat, co kdybych to udělal takhle? Kopnu se mu do hlavy. A už jsou tady nosiči. Ještě furt jsem nesmrtelný. Pojď zpátky, sakra. On odešel klidně. Tady budou padat ze stromu. Ne jo. Určitě jo. Přijel mu kudlu. No já to věděl. Dělali jako že ne. A pak najednou, že jo. Se děrovač. Tak máš ten granát, nebo zase chceš kopnout do hlavy? On to přežil? Teď na něj zkouším nový taktiky. Tak, a je to. Tak, pojďte. Říkám, pojďte. Oni nejdou. Oni výjdou zase, až budu někde daleko. No, samozřejmě. Mě nemohlo přece trefit. Dejte to sem a zabiju ten vrtulník. Trefil jsem ho, ale chce to víc asi granátů. Dobrý. Tak dva. Ještě jim to tady zdemoluju. Náboje mi to dalo. A já tady bojuju holejma rukama. Děrovač nic, tohle jsou falešné díry. Jsou asi opravdu odkrtka. A hele. Už
se tam narodili. A já se netrefil. No, to je dost, že je po něm. Ještě nesmrtelnost si tady vemu. Už bych si vzal, až ho zabiju. Z toho muž. A nebo ne, já si to vemu teď, protože teď mu skočím na hlavu. Já jsem měl granát. Tak. Pustí mě to teďka, doufám dál. Nechci nahoru, já tam nevyskočím. Tak půjde on dolů, no. Ještě něco. Děrovač. Dobrý. No zatím mi to jde. Ale tuším nějakou zradu časem. První zradu mám tu, že nemám posunutou kameru. Ještě napravím. Takhle. Důležitá věc. Můžu pokračovat. Vás tady je. Všechny jste zmasený. Teďka na druhé straně. Horší, že já nemůžu pořádně jako rychle běhat. Takže se tam musím ploužit přes celou obrazovku. Oni do mě můžou klidně celou dobu střílet. To nebyl boss, to bylo jenom takový pozastavení. Tak co ho polezete? Určitě jo, já to vím, no jo. Vrtulník mi dá granát, nějaký růžovej, tentokrát. Dáš mi nějaký růžový granát? Ježiš, dělá drahoty, pane bože, růžový auto. Au. Hoď ho ale přede mě, ne mě do hlavy. Tak já budu tady nahoře, nebo já nevím, kde mám bejt. Já ho asi zmasím ručně, jak tak na to koukám. Tak, jsem skopal vrtulník. To jsou nějaký zloději, nebo co? Oni jdou normálně vždycky ty bedny vemou a zdrhnou s nima pryč? Vůbec se nesnaží tady bojovat. Co to je? A já mám nesmrtelnost. To jsi vybral blbou chvíli. Ale ono mi stejně to ubírá, sakra, tak co to mám? Já možná ani žádnou nesmrtelnost nemám, jenom si to myslím. No a pojďme. Takže jsem se dostal do exhibice. Do toho baráku. Vypadá to jak muzeum. Tentokrát jsem nešel přes pyramidy. No si tady jenom takhle přijdu. Sakra, měl jsi tam zůstat. Tady někdo vyleze. Tak, vyřešeno. Se zloději. Jo, takže když já zabiju zloděje, tak on mi něco nechá. Z něj vypadne něco, co ukrát, já si to vemu. Já mám plný ukazatel nábojů. Tam je nějaká muzika. Já vlastně vůbec nic neslyším. Vůbec to nepotřebuji používat, ty zbraně skoro. Tady něco bude, zase nějaký vlny, au. Au, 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 au. Všechno mě zabíjí. No, potřeboval bych spíš životnost teďka. Už jsem na půlce. Takže asi brzo přezbrojím. Dostanu vestu. Sakra, já mám málo. No, energie, tak se mi to líbí. Náboje nepotřebuju. Tady vyleze pár lidí, který hned sejmu. Můžu pokračovat dál, co je to tady za díry? Rozmlácený dveře, nebo co to je? To nejsou dveře, jsou nějaký kadibutky. A když vy vlezete do granátu, tak vám to samozřejmě nic neudělá, jasně, to známe. Ale ty dredaři. Zase nějaká jako nesmrtelnost, moc tomu nevěřím. Asi bych to měl nějak otestovat, abych věděl, kopni mě. No nic se mi neděje.
Tak asi je to nesmrtelnost, no. Já jsem si nějak nevěřil. Dejte mi to. Tak, životnost, pěkně. Ještě jsem nesmrtelný. Ale teď se mi zdálo, že mi ubral. A teď už nesmrtelný nejsem. Dredaři. Půjdeš dolů? Dobrovolně? Nebo tě mám skopnout? Skopnu tě. Zase nějaký boss. Ne, to je jenom silnější nepřítel. Co to tady děláte? Já ho zachráním. Jsem asi všechny zabil. Zase je tady tato věc. To se mi nezdá. Mně se zdá totiž, že tohle jde nějak sebrat. To tady přece nebude jen tak. Jednou za půl hodiny tady bude nějaká cihla. To není normální. Kterou jde procházet. Když je tady tohle, tak tím procházet nejde. A tímhle jde. Ale s tím jedním tlačítkem skáču, druhým kopu. Tak já nevím, jak to sebrat. Teď si můžu měnit zbraně. A pak tady mám start, který nic nedělá. Tak já nevím. Ale já jsem vylez ven. Z té budovy. Nový nepřítel. A dredař. Sakra, ty to sypou. Ještě, že mi dali energii. Když to tady tak zasypali. Tak, co teďka tady bude? To vypadá jak nějaký nádražák. On si vzal vrtulník na pomoc. Sleduje. Akční nádražák. Bomba. A druhá bomba. Tak to asi sbírat nemám. Počkejte, to zkusím se střelit. Jak to? Co s tím mám dělat? Tak zničit to evidentně nemám. Nemám to náhodou... Co on s tím dělá? Neodpráskne to. Jestli to nemám zneškodnit. Uvidím. A tady všechny zabiju. Což jsem právě udělal. Takže něco s tím musím udělat, jinak se nepohnu dál. Sakra. No, tak já tady mám nějakou funkci a nevím. A nebo jsem byl moc blízko. Se mi taky nezdá. Což to odprásknu takhle z dálky. To ani neodprásknu. Sakra. No, tak já tady mám nějakou akci zřejmě, kterou můžu dělat. Ten start zkusím. Stejně tak jako, že nevím, čím se sbírají ty divné věci. Start. Ne. No já to neumím. Proto neumím ani sebrat tu věc. Já jsem to skopnul. A ono to nebouchlo. A když to rozstřelím, tak to bouchne. Zvláštní. No ale jsem skoro na pokraji smrti, teď si kvůli tomu umřu a bude konec hry. To bude blbý. Rychle pryč tento. Skopnu vrtulník, tak. Ty pojď nahoru, tě tady promasíruju, dělej. No, ještě to zvládneš. Nejdřív na bednu a pak sem. Tak jdu za tebou. A, zlodějové, počkejte na mě, vy jste měli životnosti, no, nechaj mi tady nádražáky jenom. Ještě nějaký kungfisty. Au. Ještě mám život, dobrý. Co to mám za jinýho člověka? On mlátí pěstičkou, ježišmarja. Ježíš, ono to bude opravdu smrtnostná zbraň. Kde ten Černok, já jsem hrál za toho, za Rixe. Asi. Ale podle filmu to teda vůbec není. No hele, jsem dál. Level 2. Takže teď budu v nějakém obchodáku, potom půjdu do zahrady. A potom do přístavu. Tam už se asi nedostanu. No nejvíc mě zabila ta bomba, no, do který jsem střelil. To je škoda.
Nechte mě, nechte mě. Si všechny zboxuju, jenže... Se zraněním. Já musím být vepředu, aby až tam půjdou ty zloději, abych je hnedka sejmul. Aby mi dali všechno, co mají. Tady nahoře. A tam nevylezu. Jak to? Možná tam nemůžu vyskočit, protože já jsem já. Kdybych byl Rix, tak tam třeba vyskočím. Taky divný. Tady mám čekat, až on sleze. Bredář. A zase tady musím čekat, jo, to je divný. Hele, energie, hurá. No, granáty mi haří. Pojď dolů, sakra. Máš takový krásný růžový kalhoty. Jo, vy jste dva v jednom. Ah, zloděj. Energie, tak se mi to líbí, dejte sem všechno, co jste ukradli, já si to vyzvednu. No a tady je zase tato věc. Krci. Já jsem ho netrefil. Já myslel, že už je po něm. Nebo chtěl dvě rány. Já jsem nesmrtelný, co se tady bojím. Kdybych ho skopnul, tak to mám tady rychlejší, než tady šaškovat. No a jak to, že teďka jsem to sebral? Já jsem zmáčknul jenom skákání? A nebo vůbec nic? No a bylo to přesně, jak jsem říkal, že je to k sebrání. Se můžu schovat tady za to? Nemůžu. No on to sebere sám. Jo, tak to asi může brát jenom tenhle černoch. Takže on méně skáče, ale může zase sbírat věci asi. No, teď budou se krci asi. Nejsou. Kam to hází? To je úplně na nic. Pojď nahoru. Ne, nechci. No, ale mám sice trošku životnosti, víc než polovinu, ale s tamtím mi to šlo líp. Teď už mám asi polovinu, no. Tady budou zloději určitě, potřebuji energii. Ježiš, oni vyskočili z okna. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Dejte se. Ani jednoho jsem nedostal. Blbý. A nebudu mít nějak málo nábojů. Protože tenhle ten... Jel... Málo nábojů, respektive jinou zbraň. Ve filmu. Energie, no. Ale mám půlku, no. To je blbý. Potřebuji víc. Zbijou. Kde by mohli vyskočit zase nepřátelé? Nebo teda zloději? Ale ne, tyhle ty nemám rád. Zalez, se tam potřebuji připravit. Půl hodiny tam bude střílet. Pak to hodím úplně mimo. Dobrý. Si vemu. I když asi na nic. Skopnul jsem ho do hlavy. Už jsem ho kopnul dvakrát minimálně, ne. Třikrát. Taky tvrdej. Už je tuhej. Ne, sakra. Stala se chyba. No. Tak sakra. To je blbý. Čuchám, čuchám smrt. Ne, mě tady obklíčej. Sakra. Parchanti, tak to je lepší tam naběhnout. Ale životnost.
No, sotva přežívám. A teď jsou asi tyhle házecí blbosti. Oni zmodrali. Asi se tady objeví nějaký modrý boss. Trefilo ho to, ale ono to stačí jedna rána do něj. Letím. A to se musím trefit. No vlastně, nasyp to sem. Teďka já ti nasypu beton na hlavu, tak. Potřebuji zloděje se životností. Panebože, oni mi sem dávají samý krtky. Zloději, pojďte, prosím vás, vykraďte to tady. Já se vykradu, až já to tady teprve zabiju a budu někde úplně na druhé straně určitě. Zalez. Radši nepůjdou. Není stejně sejmul. Kolik cen rán? Opravdu musím zabít i tohohle. Hele. Můžu ho i zavobrásit. Co bych si vzal ten granát, to by bylo asi možná účinnější. A rychlejší. Ale jenom možná, no. Stejně mi to sejme. Tak. Už tady nikdo nevyleze. No, ani zloději. Tady by mohli být zloději, tady z toho vždycky lezli. Už jsou tady. A dělejte, dávejte energii. Ježišmarja, co to sakra je? Mě zastřelí. A nevím, co s tím mám dělat jinýho. Je tu hej. Uf. Ale mohli by mi doplnit životnost, to mi asi nedoplní. Takže jsem v zahradách. Jo, doplněj. Hodná hra. No, ještě tady bych možná měl furt toho, tu první postavu, kdybych neroztřelil tu bombu, no. To je škoda. Vyleze tady někdo? Mně přijde, že on má strašně krátkou ruku, oproti tam ten měl tu nohu. Opatrně. A stejně já jdu opatrně a stejně mě trefili, no. To bych musel asi střílet. Ale ještě jsem si ušetřil ty náboje na toho bosse. Asi radši vemu zbraně. Kolik sakra chce, tak. No to bylo vedle. Do hlavy. Jsou hrozně tvrdý. Dej mi ten granát, tak, teďka ti hodím na hlavu. No. Oni jsou tady další. Mně přijde to bojování pěstí účinnější. Sice mě stejně trefí, ale furt méně krát, než když se tady budu snažit mířit. Tady bych radši šel někam. Ne, to jsou, ale oni hážou granáty tyhle, že jo, ty jsou hodní. Ne, nehážou jenom granáty, mě jí střílej. Teď mi došla ještě jedna věc, já jsem si mohl ještě zvětšit obraz, protože je tam zbytečně černý pruh. Tak, čekat, jsem tady v bezpečí. Vypadá, že jo, takže já si ještě zvětším obraz. Tím ho trošku jako... Ne, já zvětšuju něco jiného, co nechci vůbec. Aha, byl ještě nějaký zmenšený, se mi zdálo. Takhle. No, teď je to teprve ono. A možná bych to možná mohl taky ještě trošku zvednout. Třeba takhle. A ještě dolů, tak. A teď mi to teprve půjde. Ne, to jsem nechtěl, zahodím to. Teď si to zase seberu, tak to zahodím ještě jednou. Energie, tak se mi to líbí, tak.
Tenhle ten se mi nelíbí, ale vůbec. Musím zabít granátem, jinak tady budu týden. Tak, že tu hej, au. Tak já si vemu tohle, když neházíš granáty. Tím toho asi zabiju rychlejš, než granátem, což je teda divný. Teď to sem nahází, když mám plný ruce práce. Musím blíž, ale. Tak. Oni lezou další. No tady se vůbec neprojdu nahoru, on nikam nevyskočí. Může házet šutrama, ale nikam nevyskočí. Tak co, kdo půjde? Zajímavý, vylez z nějaký speciální díry. Tak, naházej granáty. Stačí jeden. A hodím stejně vedle, takže... No, konečně. Zase vedle. Tak to budeme týden. Budu pořádně daleko. Akorát, že mě trefili ten granát tentokrát. Pane bože, co to je tohle za opičárnu? No, tak teď, když se trefím na správný místo, tak on tam zase není. Co je? Ono to zabilo. Jo, další díra, ale mám tady bednu s betonem. Energie, tak se mi to líbí. Tohle zmlátím normálně pestičkou a tady s tím se tady nebudu otravovat, ale vemu na něj tohle. Tak, pořádná účinnost. No a co udělám s vrtulníkem, když se nedostanu nahoru? To mi ještě poraďte teda. Jsem na to teda opravdu zvědavej. Takže bych tam vyhodil ten granát. Jo, takhle ho hodím granát, to by asi šlo. Tak mi ale nějaký dej. Nestřílej po mně, házej granáty. Ale ne mě na hlavu. No, dobrý. Tenhle ten vybouchne a já to teďka takhle hodím vedle. Takže znova. Jo, teď jsem ho trefil. Jo, takže dvakrát už nestačí ho trefit. Ale třikrát. Půlka životnosti mi zbyla. Tady bude vylejzat někdo, já ho hnedka sejmu. Bude vylejzat až někdy jindy. Já nevím, jak se k němu mám dostat, aby mě netrefil. Tady ho neskopnu. Mňau. A tady už bude někde boss a on mě zabije. Protože mám málo životnosti. Mi pípá životnost. To není dobrý. Kdybych byl nahoře, tak ho tam zmasím a je klid. Tohle. Doufám, že ho to trefilo. Že má ještě větší výdrž. Nebo by to mohl být takový boss. Já tohle ještě zabiju. Jsem myslel, že utek. Já se do toho vrátím. Vidím, že to hodí. Musím zdrhat pryč.
Tak, zdrám pryč a pak to hned chci. Tak. Je to tuhý, no. Sice hezký. Se mu zbrání. Ale asi mi to nepomůže. No. Ta taktika tady no, je po mně, no. Má zabili. Game over. Rix, Roger, Murto. No. Já si to zkusím teda ještě jednou. Já můžu pokračovat. Tak dobrý. Teď uvidíme. Mně přijde, že tady žádná taktika není v podstatě. Musím k ním naběhnout a nějak to přežít. No, tady to se neseberu, takže tady opravdu musím těma granátama. Ježíš, další! Člověk se nemůže ani podrbat na hlavě. Energie. A počkat, je tady to skákání vyšší. Mně se zdá, že jo. No, tady prostě podle mě není taktika, jak je zabít bez toho, aby mě trefili. Nebo aby mě vždycky netrefili. Někdy je zabiju bez toho, aby mě trefili, ale někdy, když se rozhodnou, tak mám smůlu. Můžu se tady snažit, jak chci. No, tam nahoru stejně nevyskočím. Tak nevím. Co to je za taktiku? To je jediná šance, kdy je zabiju, že nemůžu nic dělat. Já nahoru opravdu nemůžu ani s tímhle. A to je mám zase tady ty všechny zabíjet takhle trapně, jo. Musím čekat, než se uráčí hodit granát. No, pak se nechat zabít. Takhle třikrát. To teda nevím, no. A když se rozhodne, že vystřelí, tak mám smůlu. Trefilo, i když jsem to hodil moc brzo. A naštěstí se to odráží. No tady jsem si myslel, že vyskočím nahoru a ono prdlajs. Že nakonec to s tím Murtem bylo lepší. Možná. No už mám zase málo. Jediný granát, hodím ho blbě. Tak dělej. Tak schovám se, aby ty si se schoval, pak to seberu. Pak ti to hodím na hlavu, to je asi ta taktika. Hodíš, schováš se, seberu, hodím. A divná taktika teda. Najdeš další díry. Energie. Jediný štěstí, no, že to mi teda vůbec nepomohlo. Že jsem to hodil blbě. Se mě udělat jinak, mám to vždycky takhle, schovat se, on zaleze, sebrat to a pak. No. Schovat se, sebrat to, hodit. Je tu hej. Ale to nepřežiju. Zase to nepřežiju, ale budu mít ještě ten druhý život, no. Teďka je tady rovnou vrtulák. Hele, jsem nahoře, jak jsem to udělal? Jo, protože tamhle byl stupínek dole. A ty tam nemůžeš vyskočit bez stupínku.
Tak. No, dobrý. Takže tady tím způsobem sejmu toho vrtuláka. Jo, prčic. To vyletěl až pozdějiš. No, já mám nula. No, už tam nevyskočím asi. To je blbý. Tak pěkně ještě sejme. Protože on bude potřebovat ještě aspoň dva granáty minimálně. Ale já otrefil kupačku, jo. Tady odsaď. Je? Já můžu sem? Aha. No jo, stejně mám nula. Já nevím, jestli se objeví nahoře, ale oni budou moc skákat tady tudy. Těhle se bojím. Pojďte. No takhle, kdybyste šli na porážku, tak by to bylo dobrý. Ještě energii jste mi přinesli, jo? Paráda. Sice mi to moc nedodalo, ale furt lepší než tu nulu, co jsem měl. Ale tady je zápec. Co je? To je díra, jo? Ježíši, já tam zaplul. Jsem zabil oba. No takhle přece nevypadá díra. Ježíši, já ani jsem nevěděl, že jsem už tak daleko. Ale dredař v díře, to jsem taky ještě neviděl. Smrtelnost, tak se mi to líbí. Já tady zmasím. Vyleze tady někdo? Nevyleze. Takže teďka zmasím vrtulník. Tak zmaseno. Ještě rychle využiju nesmrtelnost. Pojď. Tak. Energie. Mám plno. No, kdybych nezaplul do díry, tak bych třeba ještě žil, no. Fialová díra, kdo to kdy viděl? Je. Krtci zase. Rány, ještě jednu. Dej mi to, tak, zalíst, sebrat a hodit na hlavu. Tak. Já byste tam čekali, až vyřídím krtka. No, tohle bude asi možná boss, nebo zloděj by tady mohl být. Hele, energie, zloděj. Dávejte. A je. Už jsme tady jednou viděli. Už jsem jednou vyřídil, to vám nestačilo. Tak, po Karlovsku, nevymýšlet žádný taktiky, když tady mám stejně jenom jeden útok. Takže teďka jsem v přístavu. Ne, zloděj. Dejte mi životnost. Ty, ale co to kradou, když z nich nic nepadá? Furt díry, furt to samý. Čekaj, to asi takhle tam... Juhňa, střílejí šikmo, dobrý, jo. Aha, díra. Tak dobrý, no, tohleto. Tak zabil jsem jednoho a mám nula. Tak to bylo rychlý. Takže s jedním jsem spadnul do díry a s druhým vlastně taky, ale ta druhá díra byla nějaká hodnější, anebo jsem měl ještě moc životnosti, že mě to vrátilo. A už se připojit nemůžu. Já myslím, že to stačilo, protože na první pokus a jedno připojení jsem to hrál 50 minut. To není úplně špatný.
No a tak poprvé jsem si teda myslel, když jsem to viděl, co to je, tak mi to vůbec nepřipomínalo ten film. Potom jsem zjistil, jak jsem poprvé umřel, že mi to dalo toho Černocha. Takže to opravdu bude podle toho filmu, nebo prostě nějaký jiný dobrodružství s těma dle postavama, ale vůbec o tom filmu to nemá nic. Aspoň jsem tam neviděl teda nic, co by to mělo společného. No nevím, no. Prostě zase vzali název hry, jména a zbytek si asi vymysleli, že jo. Tam lezou lidi z kanálů. Chodím tam z džungle do Egypta a podobně. Ne, to vůbec nemá nic společného. A ta verze, co jsem hrál na Amize, ta byla taky úplně jiná, ale zase. Tam jsem hrál jenom za jednu postavu. No ale jako hratelný to docela je. Akorát, že to má velký nedostatky teda, protože grafika teda nic moc. Ale já si tam teda můžu přepínat, můžu tam střílet pistolí na omezený náboje a chodit s holejma rukama. Když to ty náboje, když mi dojdou, tak mám už jenom ty ruce. A v normální hře vždycky ta zbraň je přece lepší než holí ruce. Ale tady mi to přišlo, že je to přesně obráceně. Protože tou kopačkou můžu vlastně kopat rychlejš než střílet. Aspoň to tak přišlo teda. Hlavně mi nedojde. A tak s tím nemusím šetřit. A oni padají rychle potom. Ale když mám tu zbraň, tak mi to extra nijak nepomůže. Ono by se mohlo zdát, že na dálku mi to pomůže. Jako jo, když je tam jeden nepřítel daleko a já na něj střílim a snažím se vyhejbat, tak je to asi dobrý. Ale že by to bylo nějaký účinnější, to taky ne. Ale hlavně tam se nedá pořádně vyhejbat, takže já i když tu zbraň mám a snažím se uhejbat, nebo když jsou tam dva nepřátelé na dálku, tak stejně, já je třeba sestřelím, ale oni mě trefí taky, protože se nedá pořádně uhnout. Střílej taky tak rychle. No, takže jako k čemu to je? A navíc, i když mám ty holý ruce, tak se mi zdá, že mi to sice delí. Ale stejně ty nepřátelé mě trefujou. Pokud si nestoupnu před nějaký východ, kde oni vylejzají rovnou a tam je sejmu, tak tam je asi jediná šance, kdy nemůžou oni nic udělat. Ale když jdu k ním a potřebuju třeba dvě rány, nebo ani ne, zrovna se prostě v tu správnou chvíli těsně než je skopnu, rozhodnou, že vystřelej, tak mě to trefí. Takže normálně, kdyby to byla normální hra, kde bych to mohl nějak udělat, že to líp zahraju a oni mě netrefějí, tak bych měl ještě motivaci to hrát znova. Že bych to zahrál tentokrát líp a dostal bych se dál, že bych neumřel a taky bych nespadl do té díry, která nebyla vidět. No ale já ten pocit vůbec nemám, protože zase tam bude hromada nepřátel, když k ním musím přijít přes celou tu obrazovku zpátky, tak mě trefějí, tomu se pořádně vyhnout nedá, když jich tam víc a chodí sem tam, tak to se nedá vyhnout. Skočit nemůžu, nebo vlastně skočit můžu, no, ale když oni tam pálej, tak skočím do jejich střel zase. Nijak mě to jako neurychlí ten skok. No a takže tím bych si nepomohl. Zase by to bylo všechno jako o náhodě, jestli když k ním dojdu a pokuchám je, jestli mě trefí nebo ne a jestli budu mít víc životnosti nebo ne. Jediný, co bych mohl trošku ovlivnit, je to, jak tam chodí ty zloději, tak bejt furt někde tam vepředu, aby neutekli a vždycky jsem je zmasil a dali mi nějakou životnost, abych jí měl víc potom. A to je asi tak jediná snaha, co bych se tam mohl snažit. No. A potom nespadnou do té díry a do té druhé díry taky. No, takže to nebyla ani díra, to byl vlastně kraj toho přístavu. No, takže kdyby potom, když to budu hrát znova, tak jenom sázím na to, že jo, jasně, budu to hrát trošku nějak líp, ale ne o moc. Ale spíš budu sázet na tu náhodu, že je nějak jako sejmu dřív než oni mě. A můžu teda tu životnost tam si sbírat líp, možná když odchytím ty zloděje. No. Ale to bych si musel buď pamatovat, anebo musím být furt vpravo na konci a čekat, kdy oni vylezou. Což taky není úplně nejlepší a nejde to vždycky. Že jo? Když ty nepřátelé jsou nalevo a já musím být napravo, ale když jsem napravo, tak je zase nezabiju. No, takže nevím, nevím. Připadá mi to moc jako dobrá hra. A ještě, co je na tom úplně nejvíc otravný, tohle byly teda jiný nevýhody, ale otravnost je tam v jedné věci a to jsou ty lidi, co lezou z těch děr. Ze začátku to šlo. Oni lezou z děr a jdou skopnout, anebo hodit jim granát na hlavu, a nebo když mám černocha, tak ty cihly.
To bylo ještě v pohodě, když stačila jedna rána, ale tady už do nich se musel dát asi 3 rány. No a to je otrava hrozná. Protože oni vylejzají jenom, když jsem blízko. Zalejzají, když jsem daleko. Občas hodí ten granát náhodně, který můžu sebrat jenom, když oni zalezou. Takže strategie je na to, když nemám černocha, je to ještě těžší, když tam nejsou ty cihly nikde. Nebo co to je. Ta bedna, co jim můžu hodit na hlavu a je po nich hned. A když to musím dělat těma granátama, tak musím jít na jejich úroveň blíž. On vyleze. Musím odejít z jejich úrovně, ale ne daleko, aby zase nezalez, jenom aby mě netrefil. Pak musím počkat, až hodí granát. Musím odejít dál, aby zalez. Rychle musím ke granátu sebrat ho, aby nezmizel nebo nevybouch. A pak musím jít na správnou, pak musím zase zpátky, aby tam ten, co chtěl vylézt, tak zase zalez. Pak musím jít na správnou vzdálenost od něj, aby když to na něj hodím, aby to na něj dolítlo a hodit to na něj. A tohleto, takovouhle anabázi musím udělat 3x, abych ho zabil toho jednoho. No hrozný. Zdlouhavý a otravný díky tomu. Jinak to bylo celkem v pohodě. No takže škoda, no. A hlavně proč to není podle toho filmu, proč tam vymýšlejí nějaký nový nesmysly, jo. Kdyby to tam ani nenapsali, tak ani člověk nepochopí, že to je na motivy toho filmu, nebo, já nevím, to nejsou ani motivy, nebo že tam nehrajou ty herci. A to by to pak zase nemohli prodávat, že jo. Na tom chtějí samozřejmě vydělat, tak to nazvou takhle, koupí práva. Ale proč to teda neudělají podle toho filmu, proč tam nechodím aspoň v těch lokacích z toho filmu, anebo je to tak změněný? A to není změněný, že bych to nepoznal, že jo? Tam v Egyptě nikdy nikdo nebyl v tom filmu. No takže tomu nerozumím, no. Nebo jestli nedokázali nic vymyslet podle toho filmu. Je to zvláštní, jo. No a jak to budu hodnotit, to jsem teda na sebe zvědavej, protože superhra to rozhodně není. Ale odpad, jako, že by to byl odpad, se taky úplně říct nedá, že horší průměr, no. Asi jo. Takže já to vypínám. A půjdu losovat hru na příště. Ale nejdřív si tady narovnám kameru. Odstraním to ze seznamu. Odečtu posílení platform. A vylosuju platformu, ze který následně budu losovat hru. Takže co pak to bude teď? Amiga to nebude, to cítím v kostech. Málem to byla. Hrací automaty. Už taky dlouho nebo chvíli nebyly. A co se tady nejvíc fláká? SNES možná? PC Engine taky dlouho nebyl, Lynx dlouho nebyl. No, SNES, PC Engine, Lynx. Takže hrací automaty. Vybereme hrací automaty. Tohle nechci. Teď to chci. Tak. Jsem zvědavý, co to bude. Jestli to bude zase nějaká dvoubarevná hra z roku 70, anebo něco modernějšího. Mně přijde, že to pokaždý trvá jinou dobu. A někdy podle mě ani nestihne ta stránka nereagovat. No, je to tam. Během toho, co se to tam plní. Takže hra z hracích automatů. Co pak to bude? Jestli to nebudu znát, tak to bude z nějakého roku 70. Nebo 80 možná. Touchmaster 3000. To bude asi něco novýho. To zní jako, že to mělo dotykovou obrazovku. To možný. Na automatech je možný všechno. Nějaká logická asi. Dáme dalšího náhradníka, kdyby se to nedalo hrát. Nebo dalšího, prvního náhradníka. Sky Soldiers, to mi taky nic neříká, tak to bude něco starého nebo novýho, ale nic prostředního určitě. A druhý náhradník.
Jump Kids. Zase kidi. Ale taky mi to nic neříká. Nevím. Takže vylosováno máme. Tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností vaší přezdívkou, vybrat si platformu, kterou podpoříte a ta bude se častěji losovat, a nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to budou hrací automaty a Patchmaster 3000. Ale myslím si, že je to nějaká novější hra. A jestli to nebudou nějaký karty nebo něco na dotykový obrazovce, mi nějak leze na mozek. Takže uvidím, no. Říká mi to něco tak jako trochu, že to byla moc dobrá hra, nebo ne dobrá, moc nová hra, která dřív se špatně emulovala. Ale to neznamená, že to bude dobrá hra. Určitě to bude něco s dotykovou obrazovkou. To jsem zvědavý, jestli mi tam bude fungovat myš. Se dozvíme příště.